Během výprodeje jsem si koupil spoustu skvělých gadgetů z AliExpressu a většina z nich mě stála méně než $2. Budete v šoku, co jsem koupil za tak málo peněz. Nikdy jsem si nemyslel, že je možné koupit profesionální zastřihovač vlasů za $2. Alespoň to o sobě tvrdí. Jen se podívejte, jak super vypadá. Dračí rytina mu dodává krutý nádech. A divil bych se, kdyby tahle věc za $2 zastřihla aspoň něco. Pojďme ho zapnout a vyzkoušet na nějaké kočce. Náhodou jednu máme. Vydrž, jen ti trochu zastřihneme tlapku. Hej, chovej se slušně, ty zlobivá kočko. Dobře, tak to vyzkoušíme s tímhle kartáčkem s tuhými štětinami. Svatá prostoto, podívejte se na to, tahle věc za $2 opravdu funguje. Má vestavěnou litiovou baterii, která se nabíjí z USB. Jako bonus k němu prodejce přidal 4 nástavce, abychom si mohli vytvořit i ty nejvybranější účesy. Jak víte, už jednou jsme si na AliExpressu kalimbu koupili. Tentokrát však Číňané přišli s touto kapesní kalimbou. Podívejte se, jak je krásná a roztomilá. Překvapivě je dobře naladěná. Připnu komentář k tomu, kdo uhodne znělku filmu, kterou se chystám zahrát. Pokud nemáte peníze na plnohodnotný stolní svěrák, ale opravdu ho chcete mít, Číňané vyrobili tento mini svěrák za pouhé $2. Stejně jako běžné svěráky se montuje na pracovní plochu a může bezpečně držet obrobky pro další zpracování. Můžete ho například využít k výrobě stříbrného tlačítka na YouTube, jako je to, které jsme vyrobili v jednom z našich nedávných videí. A můžete ho vždy nosit sebou v kapse spolu s kalimbou. Jednou jsme vám ukázali velký odpalovač letadel a tentokrát jsme si jen za $2 koupili jeho mini verzi. Bylo k němu spousta takovýchto barevných letadílek. Nastavili jsme odpalovací zařízení zbraně. Vložíme letadélko do speciálního otvoru a po stisknutí háčku letadélko vystřelí do stratosféry. Držím v rukou tento balíček a stále nemůžu uvěřit, že bych si mohl koupit plnohodnotný fitness tracker za $2. Obaly samotné zařízení vypadá jako Xiaomi Mi Band. Ano, opravdu vypadá jako ten původní. Na zadní straně je dokonce senzor. Je čas odstranit ochranou folii, vložit fitness tracker do řemínku a zapnout jej. A páni, má dokonce i barevný displej a dotykové tlačítko. To vše jen za $2. Má také počítadlo kroků a dokonce funkční měřič srdečního tepu. Rozhodl jsem se ho porovnat se svým Xiaomi Mi Band 5. Podívejte, jsou téměř totožné a verze za $2 má ještě jasnější displej. Nabíjí se přes tento druh USB adaptéru. Za tuhle cenu super kauf. Číňané přišli s tímto zařízením, aby zabavili cestující na zadních sedadlech během cesty. Je navrženo tak, aby se dalo připevnit na jeden z podstavců opěrek hlavy předních sedadel. To je ono. Jedná se o skvělý držák chytrého telefonu, který jej bezpečně upevní, takže si můžete během cestování vychutnat svá oblíbená videa, aniž byste jej museli držet v roztřesených rukou. Je možné koupit funkční létající hračku za pouhé $2? Asi ano. Jedná se o průhlednou kouli s dvojitými vrtulkami v horní části. Ve spodní části je tlačítko napájení a snímač výšky. Už se nemůžu dočkat, až vypustím na oblohu. Zapínáme ho a máme 2 vteřiny na přípravu, než se spustí motor. Vrtulník se vznese a když pod ním podržíte ruku, vycítí a poletí v určité výšce nad ní. Zařízení se nabíjí přes USB a doba letu je přibližně 10 až 15 minut. Na první pohled se zdá, že jde o obyčejný termohrnek na kávu nebo čaj. Dodává se s opakovaně použitelným skládacím kovovým brčkem a tímto čistícím kartáčkem. Co však na tomto hrnku není úplně obyčejné, je otočný mechanismus pro jeho uzavření. Když otáčíme žlutým kroužkem v horní části hrnku, silikonový kryt se začne kolem brčka pevně smršťovat. Kryt sevře brčko tak pevně, že ho nelze vytáhnout. Nalejme do něj trochu koly a zkontrolujme, jak dobře funguje. Teď ho zavřeme a podívejte, opravdu to funguje. Kola nevytéká, ani když kelímek otočíme o 90 stupňů. Ale když hrnek zavřeme bez brčka, tekutina se nevylije vůbec.
Víčko se smrští tak pevně, že když do něj strčíte prst, zčervená. Tento hrnek je prostě ideální pro cestování autem. Za další $2 jsem se koupil tuhle věc podobnou vajíčku. Počkat, je to pár bezdrátových Bluetooth sluchátek. Vážně, za $2? Mimochodem, vypadají docela dobře. Ale hlavní otázka je, jestli opravdu fungují. Připojíme je ke smartphonu. A opravdu fungují. To mě prostě dostalo, zvuk je ve srovnání s drahými sluchátky určitě horší. Ale co můžete čekat od sluchátek za cenu kávy? Jsou pevně uchyceny v pouzdře a nevypadávají. Víčko pouzdra je navíc magnetické. Zajímalo by mě, z čeho jsou tato sluchátka vyrobená. Po otevření jsem našel malou baterii, malý reproduktor a čip v dlouhé části sluchátka. Dokonce má i port pro USB-C. Neuvěřitelné. Jak je vůbec možné vyrobit takové zařízení jen za $2? Xiaomi vydalo zlatou verzi nejhustšího odlamovacího nože s vyměnitelnými čepelemi. Je super odolný a díky úhlu 30 stupňů neuvěřitelně ostrý. Podívejte se, jak snadno odřezává kousky papíru. Zatímco obyčejný nůž s tím má často problémy. Já už nějakou dobu používám jeho stříbrnou verzi a můžu vás s jistotou ujistit, že tento nůž je úžasný. Koupil jsem si také další 3 balení náhradních čepelí, které vydrží několik let, zatímco nože vydrží mnohem déle. Mám doma spoustu přístrojů, které fungují na baterie AA. A už mě nebaví pravidelně kupovat ty obrovské balíky. Takže tentokrát jsem si koupil jen 2 baterie, ale také malou nabíječku k nim. Stačí jen vložit baterie dovnitř nabíječky a připojit kabel micro USB. Chtěl jsem si vyzkoušet, jak to opravdu funguje, tak jsem si vzal jen duální nabíječku a 2 baterie, ale teď si uvědomuji, že jsem si měl vzít nabíječku pro 4 sloty a 4 baterie. V polovině minulého desetiletí jsme vám ukázali tento žabí ždímač zubní pasty z Číny. Ukázalo se, že za celou tu dobu Číňané vynalezli novou vychytávku, která nám umožňuje využít celý obsah zubní pasty. Stačí jen navléknout špičku tuby do klipu a vložit ji do držáku. A pak můžeme prázdnou část tuby snadno srolovat. Tímto způsobem vyteče veškerá zbývající pasta nahoru. Nyní vám i ta nejbeznadějnější zubní pasta může fungovat ještě asi týden. Nebudete tomu věřit, ale Číňané tvrdí, že se jim podařilo vyrobit slušné stavebnice a začínají konkurovat Legu. Pojďme se na to podívat. Za pouhé $2 dostaneme tuto sadu s hromadou dílků. Co se týče kvality, opravdu se od stavebnic Lego příliš neliší, jen nemají Lego. Celý design byl dobře promyšlený a proces sestavování byl velmi vzrušující. Sestavení této parádní rakety s odpalovacím zařízením nám zabralo asi 30 minut. Jsou tam nějaké pohyblivé části a celé to vypadá opravdu skvěle. Bude to skvělý dárek pro každé dítě, zejména vzhledem k jeho ceně. Jako vždy jsou všechny odkazy na gadgety uvedeny v popisu videa.